Strana 3, cvičení 6, přečteme si zadání, vypočítejte. No a tady už budete počítat sami. Jo, ale, abych na něco nezapomněl, 48 metrů plus 37 metrů. Tady jsou ty příklady s jednotkami, takže pozor, když počítáme metry i ve výsledku musí být metr. Připomeneme si všechny ty jednotky, takže tady sčítáme metry, tady se očítají litry, Tady jsou gramy, decimetry, kilogramy, stupně Celzia, tuny, sekundy, hodiny, ještě jednou gramy, minuty a centimetry. Tak zopakovali jsme si jednotky, vysivemte tušku a papír a dejte se do počítání, vypněte video. No a za chvíli vám ukážu řešení. Tak, kdo si dal tu práci a vypočítal všechny příklady, tak teď mu ze radostí ukáží řešení. Takže si to všechno pěkně zkontrolujte. A pokud, pokud máte opravdu všechno správně, tak jděte a něčím dobrým se opravdu odměňte.